Máš chuť dneska na sladký? Strašnou. No, strašnou. Už jenom jak to tady vidím. No tak super, protože my dneska budeme připravovat. Dneska máme takovou pecičku. Mám tady schválně banány a hlavně i fazole, jo, protože my se naučíme upíct normálně korpus vlastně bez náplně, který potom budeme plnit normálně studenou náplní, takže budeme mít výborný bananový koláč. Mm. Jestli frčíš na bananové vlně, k tomu bude pražený kokos, tomu budou ještě takové čokoládové hoblinky, hlavně si vyšvihneme takovou perfektní vlastně, já nevím, jestli dá se říct marmeládu nebo nemarmeládu, každopádně z manga a z ananásu připravíme výborné takové žele prostě. Tomu budou všechny ty dekorace a vítejte pořadu Kašpar Kuvář. Dělá si někdy takové to klasické základní těsto? No, já většinou kupuju takové základní linecké. Těsto. Jo, kupuješ. Jo, tak dobře, no, tak dneska budeš fungovat, holčičko, protože kupovaný nefunguje, nejlepší je čerstvý. Vezmeš si normálně v klidu 120 gramů másla, potom 3 lžíce kaká a 70 gramů normálního moučkového cukru. Samozřejmě můžeš to už teď. Mačkat. Prstýnek je trošku nevýhoda, takže já to když tak vymačkám to těsto. Do toho rovnou už teďko normálně v klidu můžeš zapracovat bajvoko nějakých 210 gramů hladké mouky. Mm-hmm. Teď mi podej lžíci, prosím tě. A šoupni tam žloutky. A 4 žloutky. A teďko normálně jakoby to rukou krásně propracuješ a to těsto se ti vůbec nesmí lepit, takže si ho potom můžeš dát doma třeba na kuchyňskou linku a pořádně promnout, jo? A máslo nemusí být teplý, nemusí předehřívat. To byl super, tyjo, to byl dobrý nástřel, protože když máš samozřejmě to máslo, které je vyndáné čerstvě z lednice, tak ho nerozmačkáš, jo? Mačkáš máslo prostě a mouka, kakao a všechno lítá kolem všude. Takže je dobrý prostě mít to máslo buď, aby mělo pokojovou teplotu, anebo můžeš samozřejmě nechat trošičku to máslo víc rozpustit třeba z nějakém rendlíku, jo? Tak, tam je, hele, stlum jenom prosím tě, Luco. Jo. Trošku to přetáhnu. My už tam hřejeme totiž smetanu. My budeme připravovat výborný vlastně takový banánový krém. Teď vám přemýšlím, kde jsme udělali chybu, jo? Když se ti stane, že možná někdy něco špatně odvážíš doma, jo? No. Jem si trošku vody. Nevím. Asi jsem to špatně navážel. Každopádně vajíčka tam jsou, ale to těsto má pořád tuhletu konzistenci a to je docela špatně. Tak se fakt tam neboj dát trošičku vody. Díky. No, teď to je ono. Jsem tam dal asi možná o žloutek míň, já nevím. Ty jsi to chystala, ne? No, to ne, já jsem to nechystala. Člověk to vždycky na někoho musí svíct. No, takže vezmeš si takhle ještě hladkou mouku a teďko normálně tohle těsto takhle pořádně propracuješ. Šup. Aby z toho bylo fakt těsto. Si trošku očistíš ruce. A nesnaž se to vyloženě nějak hodně dlouho prostě mačkat. Jenom opravdu do té doby, dokud se to nezačne takhle krásně tvařit a pojit. Teďko mám tady folii. Tak roztáhni folii a normálně šoupni to těsto do toho. Já si zatím opláchnu ruce. A zabalit. Zabalit, přesně. Jako gentleman jsem tě to nenechal dělat, protože ono to kakao, když vám leze potom za nechty, jak to nevypadá úplně košer, jako na nějaké pracovní schůzce. Takže takhle, výborně, dobře. Utáhnout krásně i ty boky, aby ti to nevokoralo. A teď, kdyby si to těsto chtěla vyvalet, tak z toho neuděláš nic. Proč? Protože ho potřebuješ, aby ti v lednici trošku... Stuhlo, stvrdlo. Perfektní. Takže. Takže do lednice. Do lednice. Někam ho tam šoupneme, jo. Tak, hele, po nějaké době, dejme tomu po 2 hodinách, vyndáš prostě z lednice takhle odleželé to těsto. Teďko. Vezmeš rozbalit. Normálně hladkou mouku, rozbal ho. A dáme prkínko pryč, to bude lepší. Dělal jsi někdy, nebo pečeš, nebo jak to máš pečení? To já no se vždycky soustředím u tebe na recepty s jídlem, s masem. Dneska si tě trošku vyzkouším, co se týče. Tak co se týče pečení, tak maximálně tak na Vánoce, no. No, tak to je docela dost. Jinak každý víkend koukám, jak babička mi dává na stůl jedině. U nás se peče každý víkend. Takže... Nějakého boyfrienda máš? Nemám boyfrienda, takže tomu nemůžu pít. Takže nemáš pro koho pít? Tak hele, když to vyšvihneš dneska na jedničku, tak jich najednou budeš mít, já nevím, 10-20. Aby mi nevolali, ale kvůli tomu, že chtějí něco upít stále. Chlapi jsou féroví. Teďko to takhle krásně rozval a zase si to můžeš v klidu otočit z druhé strany. A pěkně, přesně. A vždycky dopředu,
dozadu a zase i na boky, jo? Ať se ti rovnoměrně vlastně neustále rozvaluje krásný kulatý ten korpus. Ještě ti lehce podsypu. Nechceš vystřídat, není to náročný? Je to náročný, tam potřebuji trochu síly, ale zatím to zvládám. Hodně mě vystřídej. Tak ukaž. Jo, děkuju. Trénuj doma, tyjo. Budu trénovat. Pojď na fitko na nebo na spinningu, co tyjo, tam to nejde takhle, to musíš prostě chytnout prostě a jak kdyby z toho chlapa, jak kdyby ho chtěla prostě úplně zmuchlovat, takhle. Pořádně to pěkně roztáhni, šup, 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 do stran prostě. Vezmeš si teďkom korpus, vezmeš si. A tloušťka? Tloušťka je v pohodě, tloušťka, kdybych měl mít šupleru, tak půl, počkej, já mám problém trošku s centimetry. Půl centiáku vlastně. Teďkom jsem to schválně podsypal hladkou moukou, protože ty už si teďkom vezmeš jenom to těsto, takhle ho krásně narouješ. Vezmeš si teď ten korpus. Uh-huh. Ano, takhle jednoduše. Uh-huh. Přesuneš. Co se zbylým těstem? Já ještě nevím, jestli nějaké zbyde, ale asi jo. To těsto si třeba můžeš udělat klidně jakoby dvojitou dávku a když ti zbyde, tak ho hodíš zase zpátky do mrazáku a máš ho na příště. A nebo tomu svému frajerovi uděláš dva ty korpusy, jo? Teď je dost důležitá věc. Ty musíš takhle krásně prostě dlaní odrazit všechnu vlastně tu nečistotu. A teď ještě přichází druhá fáze a snažit se, to už nechám na tobě, půl centiáku udělat jakoby nepatrný ten převis. Jedeš, jo? Takhle prostě tlačíš, vyzkoušej si to. Zkouším. A důvod toho? Ať vím, proč to dělám. To těsto teďkom budeš předpíkat a ono bude mít tendenci lehce si jet dolů. A my chceme, aby ten okraj byl aspoň nějak vysoký, jo? Mm-hmm. Takže z toho důvodu. Ale dobrý dotaz. Dneska za jedna, tyjo. Ještě, aby potom, to takhle potom, že nepeče, ona mě vždycky takhle zkouší, že nepeče a pak vyšvihne vždycky něco extra. Tak co myslíš? Teď to neříkám, jenom by to vypadalo, že spolu pečeme mimo kameru. Tak, dobrý. Teď jsem, ježiš, dobrý. Takže vemte si radši plech. Tak zametali. Vezmeš plech. Takhle vlastně krásně. To těsto. A my nemáme vidličku. Když nemáte vidličku, tak si vemte lžičku, vemte si takhle vidličku a lehce to vždycky musíš nepatrně jakoby propíchat z jednoho důvodu. Teďkom tam dáme vlastně pečící papír a když to neuděláš, tak riskuješ to, že to těsto se ti jen tak rychle vlastně neupeče. A my ho potřebujeme z prutka zatáhnout. Vezmeš pečící papír, klidně to tam trošku vystel. A něčím zatížíme. No a právě od toho tady máme výbornou, já jsem si říkala, na co to bude. Výbornou luštěninu. Normálně to tam vysypej. Ale je dost důležitá věc, já ti ukážu jenom zase čas, kdy tak nechám na tobě. Ty musíš ty fazole dostat úplně vlastně až takhle dozadu. Jo, pěkně, pořádně. Aby byl rovnoměrně stejný. Přesně, protože když ty fazole vlastně nezatlačíš úplně k tomu, tak ono se ti to potom při tom pečení jakoby zase bude mít tendenci sjíždět dolů. A my fakt chceme mít nějaký ten, jak se říká, rantl, protože tam budeme dávat tu banánovou naplň. Tak. Ukaž mi ty nechty. Má každou jinakší barvu, to je úlet, co jsem si nevšiml, jo. Tak, takže takhle připravený korpus, vyhřátá trouba, máš tam horký vzduch, 190 stupňů. A hodíš to tam plus minus 15 minut. Po 15 minutách to vyndáš, necháš lehce vychladit a než to začneš plnit, tak dáš, co dáš, pryč. No, fazole určitě. Jo, bingo, tyjo, výborně. Tak jdeme na tu náplň. Tak, jdeme na náplň. My už jsme tady trošičku začali na začátku panikařit, že máme škralob na smetaně. Možná těch škralobů dneska budeme mít víc po tom vaření, takže máme 220 ml smetany a připravíš úplně jednoduchou, prostě bizarní věc, tyjo, že vezmeš 300 gramů bílé čokolády, ne mléčné. Banány 2, teď tě dám voloupát, nebo 50 gramů medu. Teď tě poprosím, těch 50 gramů medu pomocí té polevkové lžíce hoď normálně v klidu do té smetany a můžeme to trošičku víc začít zahřívat. Ve chvíli vlastně, kdy ta smetana začne mít teplotu plus minus nějakých 60 stupňů, to poznáš tak, že si tam začne tvořit trošičku víc jakoby té páry, tak tam normálně pošleš vlastně takhle nalamanou tu bílou čokoládu, jo? Jo, takže nebude žádná lázeň.
Ne, tady si to můžeš dovolit, ale nesmíš zase, aby se ti ta smetana prostě vařila, jak kdyby si dodělávala svíčkovou 2 hodiny. Ta čokoláda by se úplně zničila. Tam já mám chvíli čas, zatím dobrý, stíháš? Zatím stíhám v pohodě. Máš ráda kokos? Mám moc ráda kokos. Tak můžeš dát kokos na tu panev a my ho necháme úplně jednoduše vlastně lehce zarestovat do takové zlatavé barvy. Ne všechen. Hele, dej tam klidně. Nebudeme šetřit. My budeme mít jeden problém při food stylingu. Totiž my do toho banánového krému nedáváme citron, protože by nám stáhl chuť toho citronu. A logicky ten povrch vlastně toho korpusu potom bude mít nepatrně takovou jakoby zešedlou barvu. To prostě každý banán udělá. Mm. Ten střetí garantuju, že bude krásně bílý. Ale povrch bude našedlý, takže my ho potřebujeme něčím schovat. Mm. Proto tam budeme dávat ten kokos, jak jsme říkali do zlatova. Už, hele, musíš dále hočičko. Už se začíná, no to Luce, jo, musíš teda. To míchat, jo. No, ale no zase tak. Je fajn, když to dáš vlastně na takhle rozpalenou panev, tyjo. Cokoliv... Nemusíš čekat. No, přesně, hele, cokoliv dáš na rozpalenýho, tak je to hned. Tak když to dáš takhle na rozpalenou panev, tak ještě třeba z minutku a už to v klidu stáhni, ten kokos ti ještě dojde. Mm. Teďkom se nám tady začíná trošičku víc vařit ta smetana. Vem si banán. Loupej. Jo, já myslím, jestli nemáš grif nějaký speciální pro mě. Loupání banánu, žádný grif nemám. Teď ho chceš nakrájet, aby se ti trošku nějak líp promixoval. Mm-hmm. Já ti za chvíli ukážu. Dobře. Teďkom ale nejdřív vezmeš. A naházím. A už to nevaříš. Máš vlastně zavařenou smetanu. Tady už taky asi nevařím. Dobře, dobrý postřeh. Já jsem úplně zapomněl na ten kokos. Pojď, vyzkoušej si to takhle. Trošičku víc do výšky. Dobře, já by to tady ale pak nikdy neskončilo. Neboj. No, ale dobrý, tak to hele. Si budu muset tak, ještě tak dneska ještě tady nacvičit. Budeme díl. Vezmeš teď jednoduše vlastně tu čokoládu, hodíš ji do toho svařeného základu vlastně z té smetany i toho medu. Mm-hmm. A zase ještě takhle proč nalámat, protože chceš, aby se ti to rychleji rozpustilo, žádný figl v tom nehledej. Mm-hmm. A celou čokoládu teda? Jo, 300 gramů vlastně na těch 220 gramů té smetany, 300 gramů čokolády, 50 gramů medu a 2 banány. Plus minus autobus, ten banán. By měl mít jeden, já nevím, kolik má na váhu. 150 gramů banánu prostě tam dáš. Dobře, 2 banány. A teď se dívej. Teďkom se ti to zdá prostě, že to dělá všechno možný. Takže potřebujeme to krásně promíchat, ať se to dokonale rozpustí. Mm-hmm. Pak dáme banány a umixujeme, jo? Dobře. Tak, co s banánem? Buď ho můžeš nakrájet, nebo ho takhle pořádně tam narychlo rovnou přes hranu vlastně té nádoby. Zatlačí, šup, pořádně, pojď. Tlač to tam, je tady. Super. Teďkom si vezmeš vlastně tyčový mixer. Mm-hmm. Pomalinku. Nestříká to. Pěkná košile, pomalinku, no jo. Tak radši takhle trošku z dálky, jo. Ne, už je to v pohodě. A pomalinku zase, protože když to budeš mixovat prudce prostě, jak kdyby z někam vlítla nějakým bagrem, tak riskuješ to, že si tam udělají bubliny vzduchu. To mi nechcem. Takže takhle pomalinku prostě budeš ten banán drtit tak dlouho, dokud ti nevznikne taková hladká a jemná prostě emulze z té bílé čokolády. Tak, máš ráda sladší nebo? Sladší, určitě sladší. Jo, tak košní, vem si lžíci. No, já už bych to nechal, zase to nebudeme úplně nějak brtit. Ne, máme tam vlastně tu bílou čokošku, teď to košní. Ochutnej to, musíš ochutnat. A udělej, ráďo, ty si třídá, tyjo. Ježišmarja. Tak, dobrý? Takže nenaučit se vařit, ale najít si domů kuchaře. No. Třeba, to je taky možná varianta. Teďkom si vezmeme mango. Mm-hmm. Jako nebudu tě... Mango a ananas, Luzka. To samozřejmě Luzka, těší mě. Tak, teď jsem si trošku zapomněl u manga. Vezmeš mango, je úplně jedno. Víš, že tam je ta pecka? Vím, že je právě pecka. Tak si vem nůž a normálně to v klidu odkrej. A já jdu na chvíli vlastně tady, na sporák. Protože my uděláme, já jsem říkal na začátku žele, nevím, jestli to bude mít konzistenci žele. Den ode dne lepší, ta holka. No, super. Tak, my se dáme věnovat tomu rendlíku. Teďkom si vezmete plus minus 2 deci ananasového džusu, hodíte to zahřát do rendlíku. K tomu rovnou šťávu z celého citronu, protože potřebujeme, aby si k tomu mohla potom doma podávat někomu nějakou výbornou vlastně ovocnou, jakoby... omáčku nebo ragu. To už stačí to radši. Už to už si pak třeba znecháme, potom nás spolu dojíme. Jo. Akorát se bojím o tvoji prstíky.
A do toho vlastně, a nevím, poslouchala jsi? Poslouchala jsem tě celou dobu. Tak, co jsem říkal? Poslouchala jsem, že je to mám pomalu sázet. Jo, tak to tam sázej, ty, ještě tě naučím slovo vytunit, jo. Počkej. Promiň, moje chyba. Trošičku překrojit. Na menší, promiň. To já jsem se nechal unést trošku, jak si řekla sázet, protože to je můj výraz a jsem rád teda. Takže 2 deci normálního vlastně toho džusu. Mm-hmm. Hodíš tam komplet celé zase to mango. Ten ananas vezmeš, nakrajíš na takové tenké plátky. Výborně. Naučila jsem se používat stěrku. Budeš dobrý zedník, ty. A naučíš se jich za chvíli takhle krásně krajet ten ananas na takhle drobné kostičky. Mm-hmm. Jo, uděláš to úplně stejným stylem vlastně, jak si předtím dělala to mango, že si z toho ananasu krásně budeš odkrajovat jednotlivé ty tenké plátky, tyhle ty drobné kostičky. Jo, šup, nůže tvůj. Tak, my se mrkneme trošičku do trouby, co dělá vlastně ten korpus. Začíná chytat barvu, asi myslím 5 minut. Po 5 minutách, když ho vyndáte, nech to zase 10 minut v klidu vychladit, dáte potom vlastně tuhle tu vytuněnou dobrotu v podobě banánového krému. Tohle umixujeme společně, když do toho ještě přidáte samozřejmě 80 gramů hnědého cukru a 1 vanilkový lusk. Zbylou část toho ananasu, co krají Luca, tak Luco necháš normálně vlastně po umixování a do toho zamícháme ty kostky. Jo? Jo, já jenom, že teď na to koukám, že teda tvoje najemno je něco jiného než moje najemno. To vůbec nevadí. Špachtle, tohle nebudeme vyhazovat, hodíme to tady. Mm-hmm. A zbylou část si teď v klidu pomalinku nakrajíme na drobné kostičky. Mm-hmm. Takže si představ něco příjemného a můžeš se tady takhle vyhrát s tím ananasem. Já vezmu vanilkový lusk, ještě ho vlastně podélně rozříznu, to si věděla, ne? To jsem věděla, ale... Podélně rozřízneš na půl. Takhle krásně stáhneš z toho ty zrnička. Ten vanilkový lusk prázdný, do toho hodíš taky. Ale až to budeš mixovat, tak ho nezapomeň vyndat. Protože když ho umixuješ, tak on bude hodně aromatický. A on se dá i do něčeho použít, veď? Když nepotřebujeme na přímo... Vaření. Na vaření, ale já slyšela teda... Že se dá ještě nějak dál použít, když ho nepoužíváme k vaření. Jo, takhle. Přímo ten lusk, no. Tak a šparku si dneska natvrdlej. To byl dobrý nástřel. Ale nevím, já jsem se nechyt. Ne, myslím si to dobře. Ten prázdný vanilkový lusk můžeš dát do moučkového cukru, anebo do třeba z láhve s rumem, že ti to tam příjemně prostě vovoní a máš vytuněný zase rumík na nějaký krém. Takže krásně pomalinku, pozvolna, v klidu se s tím mazlí, krej. My počkáme, až tohle se svaří na polovinu, umixujeme, už nalijeme vlastně jenom ten krém a můžeme jít podávat. Jo, to půjde všude možně, jenom ne do toho mixéru. No krásně. Tak, teďkom. Záleží doma na tvojí fantazii, jestli to necháš hodně rozmixovat. My si to necháme úplně rozmixovat, protože vlastně máme už tu vložku do toho. Tak můžeš se třít, prosím tě, ten stůl trošku. Určitě. Tohle nechte, já nevím, záleží na vás, jak máte doma čas. Minutu, 2, 5, 10 minut. Já si myslím, že nám bude bohatě stačit, když to necháme takhle na klid 3/4 minutky mixovat. Teďkom tuhle dobrotu, sleduj teď tu konzistenci, jo. Vařící dobrotu. Přesně, vařící. Jo. Takže pozor. Pozor. Ale hlavně tím, že je tam vlastně ten třtinový cukr a je tam vlastně i vyloženě cukr toho ovoce a necháš to vychladit, tak ti vznikne trošku jako právě ta želírovací hmota, což je bomba, že jsi tam nedala ani jeden plátek želatiny, nic. A budeš mít z toho výborný, fakt takový jakoby hustší kompot. My asi dneska čekat nebudem, takže to budeme podávat třeba ve skleničkách. A ono se to může kombinovat studená chuť i s teplou, takže vůbec nic se neděje. Tady máme problém, tyjo. To trošku nějak... Nevím, kde se stala chyba. Já jsem to dal do trouby v pořádku. Když se stane, samozřejmě, tak jako to těsto je křehké, že se tady trošičku odloupne. No, tak jako za prvé, je to domácí styl, takže zase to vymluvím se na to, že jsem to takhle chtěl. Ale hlavně ten krém se krásně vlastně nalije až úplně... po okraj té formy a když zatuhne, tak ti vlastně jakoby plasticky vyplní ten zbytek těch děr. Takže takhle připravený korpus dáváme do lednice zatuhnout. Tohle si můžete nechat vychladit a potom už vlastně budeme zase zdobit nějaký ten design. Tyjo. Jak dlouho necháváme v lednici?
já nevím, dlouho. Ne, nemusíte být do dalšího dne třeba. Až to zatuhne, takže když to řeknu na hodiny, 2-3 hodiny a máme hotovo. Jo, dobře. Super. Tak co mě teď čeká? Co mám dělat já? Teď ten povrch nevypadá úplně košer, jak jsem upozorňoval. Tak vem ten kokos a normálně ho v klidu prostě zasypej normálně. Já takhle vezmu, máš ráda mléčnou čokoládu? No právě, že mléčnou mám úplně nejradši. Jo? Tak aby nějaká zbyla ještě. Příliš nehoblinkuj. Úplně celý? Tady máš kočičko. Ještě, děkuju. No? Nebát se toho ne, asi, viď? Se neboj, normálně to, jo, prostě až po okraj, krásně. Tak já mám tady část prostě čokolády nakrouhané na takhle jemné nudličky. To můžeš rovnou použít vlastně na dekoraci toho celého dezertu, že si to takhle hodíš do prostřed, zmáčkneš a ono to drží tenhle tvar. Teďko, když ti zbyde trošku manga, tak to mango takhle krásně nakrájíš na tyhle kostky, plus minus, teď to fakt tam palím, ty jak nějaký špatný dělník, ale to nevadí. A ty kostky, tomu se dostaneme za chvíli. Mm-hmm. Si uděláš sama. Perfektní. No já koukám, že jsi udělal za mě hoblinky. No, ale teďka takhle pěkně vlastně posypeš ten bananový koláč tou čokoládou. Mm-hmm. Jo. Super. Vždycky, když prosím tě krajíš jakýkoliv krém, že to budeš pížlat něčím teplým, ty jo. Nebo spíš studeným, pardon, teplým si by. Tak si ho lehce si ho prostě namoč, jakoby ve vlažné vodě. Mm-hmm. Protože tím, že on je vlažný, a ty takhle pěkně prokrojíš, tak by se eventuálně mělo stát, že bude rovný řez. To stejné, uděláš jeden řez a vždycky ten nůž musíš otřít. Když bude upatlaný, tak ten řez nikdy nebude mít krásnou prostě takovou strukturu. Mm-hmm. Takže dneska nebudu gentleman a já jsem si nakrajel. Tady máš ty nůž a ty si udělíš svůj řez. Já si udělám svůj řez a taky si teda utřu, jak říkáš. Pěkně pomalinku v klidu takhle nakrojit. My teďkom samozřejmě, když si to necháte doma vychladit, tak to bude mít tuhší konzistenci, ale zvolili jsme pro změnu variantu něčeho teplejšího. Takže pěkně vlastně to ananasovo mangové takové. A budu říkat, že, ale budeme tomu říkat kompot, prostě jsme v Čechách, tak jako jak je pak furt nějaké názvy jinačí. Tak, dobrý. Vezmeš si misku. Tu misku můžeš dát jakoby naproti. Mm-hmm. A teďkom vezmeš. 1, 2, 3 maliny. Pěkně to vlastně takhle propojíš s tím mangem. Šup, šup, šup. Jsme byli pěkně rozjetí na začátku, víte, teď se soustředíme na ten food styling, ale ono to fakt nejde udělat v tempu, jo. Prostě to chce někdy opravdu čistou profesionální hodinářskou práci. Tu mátu můžeš prostě takhle rozhodit cik-cak. Mm-hmm. A tohle necháme na příště ryby. Já si myslím, že takhle to bohatě stačí. Ne vždycky by to mělo hrát na talíři ten pokrm jak nějaká duha. V jednoduchosti je krása. Máš krásně vymazlený prostě ten řez? Povedz se mi, jo, říkáš. Jo, dneska se můžeš doma pochválit prostě. Opravdu, to je čistá práce. No a my máme výborný, dá se říct, takový jarní dezert, protože máme luxusní bananový koláč. K tomu jsme si vyšvihli perfektně takovou omáčku vlastně manga a ananasu. A jak takovou omáčku k tomu jíst? Tak, vezmeš si z kapsy lžičku, dáš to k tomu, vezmeš talíř a našim věrným divákům popřejeme už jenom dobrou chuť. Budete potřebovat 140 gramů moučkového cukru, 4 žloutky, 420 gramů hladké mouky, 280 gramů másla, 3 lžíce kakaa, kůru ze 2 limetek, špetku soli a 400 gramů fazolí na pečení korpusu. Na banánovou náplň 220 gramů šlehačky, 30 gramů medu, 300 gramů bílé čokolády, 2 banány, 5 lžic strouhaného kokosu a 100 gramů mléčné čokolády.